13. hodinu. Počkej, ty to je ruku, moment. Moment, to se na to. Lášo. Je. Ale to je opravdu nebylo to. A já jsem sám na druhou. Rontonton. Píchám mi. To se znova na Monika! Kajno, ty se nalázla. Kurva, dělej to. Dneska už nedělá. Mamo! Nesmím. Mamo, sled, to krčí. Ej, vy? Jo, baby. Nekáš ne, vole. A, jdu na to, počká, vidu. Kráso! Jste tady! Co? Je to s lidou. Jenom tam koukat. Pani! Jenom tak. Jde skákat na zase? Pani, my jsme tady. Dáme baka. Hej, nesmíme zvát, jinak sem přijde a vynadá nám. Jo, máte někdo papírky na nos? Ne, nemám papírky na nos. Myslíš takový ty, který vám nějak a máš papírky, který ti neví. Ne, nemám papírky na nos. Hej, koukejte se. Mám papírky na podél. Ahoj, vítám. Tak mi dej. Nemám. Ahoj. Doma mám papírky na podél, ale ne tady doma. Papírky na papáky. Hele, tady vezmu minutu žárku. Moje máma.